Chtěla bych ještě jednou vidět kulisy. Jdu na to. Zvedání objemných kulis je práce pro kulisáky. Vyžaduje hbitost a sílu mořeplavců u vesel. Je to důkaz námořnických tradic švédského národa. Dnes není příliš těžká, ale když je, vyžaduje i 3 pracovníky. V propadlišti je fotografie současné královské rodiny. Co je zde napsáno? Aha, toto. Táhneme za jeden provaz s jeho veličenstvem králem a celou naší zemí. Napsali jsme to tam, abychom vyjádřili svou úctu ke královské rodině. Moc si jí vážíme. Konečně začíná kostýmní zkouška. Představení se odehrává v 18. století a pojednává o švédské dívce, jejíž loď při plavbě po moři převrátily velké vlny. V propadlišti horečnatě pracuje velké množství kulisáků. Obsluhují kolo, které ovládá jevištní zařízení. Přichází vrcholná scéna. Obě táhla se dají do pohybu současně a scéna se změní. Divadelní svět je na hony vzdálen od reality. Gustav III. Představení vždy sledoval z tohoto místa ve 2. poschodí. Když měl chvíli volna mezi oficiálními záležitostmi státu, vnořil se do divadelního světa. Král nosil masky, aby byl schopen hrát představení svého života. Svou masku dokázal sejmout snad jen v divadle. Náhle došlo k tragédii. Osudový maškarní bál. Proč byl Gustav III. Zavražděn? Vysvětlení najdeme na tom nejméně pravděpodobném místě. Švédové byli dlouho pověstní svým zalíbením v alkoholu. Nejvíce si oblíbili akvavit, švédský likér vyrobený z brambor. Právě akvavit se stal spouštěčem okolnosti, které zpečetily osud Gustava III. Gustav III. Potřeboval zvýšit daně, aby mohl financovat válku, a proto se pokusil získat na výrobu akvavitu vládní monopol.
Lidé byli s tímto opatřením samozřejmě nespokojeni, protože si většina domácností vyráběla akvavit pro vlastní potřebu. Monopolizace výroby akvavitu měla financovat válku. Gustav III. Byl posedlý válčením. V roce 1789, když vypukla revoluce ve Francii, se Gustav nabídl, že tu vzpouru pomůže potlačit. Pokusil se poslat vojska do Paříže. Měšťanstvo a rolníci však projevili tvrdý odpor proti monopolizaci akvavitu. Král, který si znepřátelil šlechtu, nutně potřeboval podporu měšťanstva i rolníků. Nakonec byl donucen ustoupit od svého plánu monopolizace akvavitu a dovolit rolníkům vyrábět ho v malém množství. Aby doplnil chybějící příjmy, uvalil daňové břemeno na šlechtu. Navíc ještě popravil šlechtice, kteří se vzbouřili proti válce. Nespokojenost šlechty dosáhla vrcholu. Ulice zaplavila atmosféra nepokojů. Začalo se otevřeně hovořit o odstranění krále. Budova Královské opery stojí naproti Stockholmského královského paláce. Aby se k ní člověk dostal, musí přejít most. Současná budova byla postavena později, ale je to přesně to stejné místo, kde se odehrál onen osudný maškarní ples. Při podobných příležitostech se mezi krále a šlechtu vmísili kupci i námořníci a všichni skrývali svou totožnost za maskou. Když král vstoupil do předsálí divadla, dostal dopis. Vaše veličenstvo, jste v pořádku? V poslední době vypadáte unaveně. No, není se čemu divit, dostal jsem dopis. Vyhrožují mi, že mě zavraždí. Ale já na ten bál musím jít. Hosté mě očekávají. Maškarní ples je skvělá věc. Když mám na sobě kostým a masku, cítí se mé srdce svobodné. Vypadáte báječně. Všichni už čekají, jdu. Budu tančit. Verdiho opera Maškarní ples. Události tehdejšího maškarního plesu se staly předlohou pro příběh královského milostného trojúhelníku. Pojďme někam stranou. Toto je můj pozdrav. Pomoc! Jeho veličenstvo bylo zastřeleno. Kdo je vrah? Už ho máme. Smrt a hanba zrádci. Vrah byl okamžitě zatčen. Pachatelem byl nižší šlechtic Jakob Johan Anaxström. Poháněl ho hněv za popravy šlechticů odmítajících válku, kterých byl svědkem. Vaše veličenstvo, neopouštějte nás. Řekněte mi pravdu. Je vrahem radikální francouzský revolucionář? Ne, je to Švéd. Švéd?
Tak já nejsem obětí revolučních nepokojů, které zaplavily Francii? Vaše veličenstvo, vaše veličenstvo. I když se Gustav III. Skrýval pod maskou, měl na sobě viditelný znak svého úřadu, který prozradil jeho totožnost. Vrah později vypověděl, že objevit krále nebylo nic obtížného. Král podstoupil operaci, ale ta mu již nemohla pomoci. Na své smrtelné posteli Gustav až dokonce prosil o schovívavost ke svému vrahovi. Gustav III. Zemřel o 2 týdny později 29. března 1792 ve věku 46 let. Éra absolutní vlády Gustafa III. Se chýlila ke konci. Gustafova dynastie v příští generaci vymřela. Švédsko je dodnes monarchií, ale velmi odlišnou od té za časů Gustafa III. V roce 1809 přijalo Švédsko novou ústavu, která silně omezila pravomoce krále. Nový král pochází z Francie a dnešní královskou rodinu tvoří jeho potomci. Dnes slaví narozeniny korunní princezna Viktorie, která je následnicí trůnu. Zdraví gratulanty na svém letním sídle. Švédská monarchie je po celém světě proslulá svou otevřeností k lidem. Ať žije princezna, ať žije princezna, ať žije 100 let. Pět let po zániku Gustafovy dynastie vyhlásilo Švédsko neutralitu. Neúčastnilo se světových válek a je stále mírumilovnou zemí. Dnešní král se vůbec neúčastní politického života. Dvěstě let od vlády Gustafa III. Se Švédsko výrazně změnilo. Jaké myšlenky skrýval Gustav III. Celý svůj život pod maskou? Opět jsme se vydali za členy spolku Gustav Skál, kteří nastudovali hru Příběh Gustava III. Hovořili jsme s Anou, která hraje Gustafovu matku, i s Andersem, který hraje otce. Věřím tomu, že od výstřelu na maškarním plese až do své smrti něco předstírala. V posledních chvílích před koncem si možná chtěl hrát na velkého hrdinu a ukázat, jakým byl dobrotivým králem. Já jsem herečka, ale po představení se mohu opět stát sama sebou. To Gustav nemohl. Jinými slovy, nikdy nemohl najít klid duše. Neměl jinou možnost, než pokračovat v roli krále. Gustav III. Ukrýval pod maskou své srdce a hrál roli velkého krále. Dvorní divadlo, které tolik miloval, stále přitahuje davy publika.
Osamělý král, který se snažil získat lásku své matky i svého lidu a který nedokázal setřást masku vládce, zemřel v osamění ve svém paláci na jezeře Drottningholmu. O více než 200 let později se Drottningholmský palác stal památkou světového kulturního dědictví i symbolem tohoto mírumilovného rovnostářského národa. České znění vyrobila společnost SDI Sun Studio v roce 2007.